Tady máme krásnou spící královnu, nádhernou Adélku, srdíčkovou, útulkovou pamětnici. To pískadlo tady okolo, tak to je jogínek srdíčkový. Přátelé, Adélka, Adélka, nádherná kočička, ona je stále taková jako opatrná. A ona je útulkovou pamětnicí, je tady přes 10 let, pochází z pražského sídliště, tam se společně s takovým krásným tlustým mourečkem podsaditým s krátkýma nožičkama Eliáškem zdržovala pod koli zaparkovaných aut a tím pádem se dostala do srdíčkového útulku, tahle parádní dvojička. Bohužel v krátkém čase nás Eliášek opustil pro virové onemocnění, my jsme to tenkrát těžce nesli. A měli jsme jednu z prvních, troufám si říct, první výstavu kočičí, kterou jsme absolvovali po zastřešení vlastně útulku a tak dále. A bylo to velký, bylo to všechno jakoby smutný, ten odchod Eliáška, zároveň krásná výstava do toho. Vím, že jsme to opravdu prožívali hluboce. A v hlavní kočičí skupině byly obě dvě kočičky začleněné. A tenkrát ještě, když se natáčelo do jednoho z prvních CETEMNE, tak ten Eliášek tam, mám pocit, byl vidět. A chtěla jsem říct, že Adélka je kočička, která má zvýšené ledvinové hodnoty a opravdu x let jí to jde, ty hodnoty nahoru, dolů, nahoru, dolů. A my jí říkáme paní učitelka, protože ona je opravdu kočička magistra, magistra je to. Ona opravdu je velice přátelská kočička, velice vlastně umí ty kočičky jakoby učit a já nevím, co všechno a usměrňovat. Takže si vysloužila titul magistra, magisterský titul. Ona je úžasná kočičí holka, opravdu úžasná. A ona, když byla ještě v hlavní kočičí skupině, ona milovala Eliáška, pak Vilibaldíka, Kulihráška a oni vlastně Kulíška, tak Kulíška a ty kluci potom ji odcházeli do nebíčka pro chronické selhání ledvin a Adélka se stále drží a teďka bydlí v útulkové kuchyni a je to úžasná kočičí holka, musím říct, že ona je úžasná a přejeme jí pevné zdravíčko a štěstíčko, aby byla v pořádku, aby se jí dařilo a prostě kráska, kráska nesmírná, úžasná kočička, tak. Tak, úžasná kočička, takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.